Prosím vás, v první rozpravě mají startovat závodníci Zeman, Kůstka, Kabourek a Urban. Pokud jsou zde, tak chviličku vydržte, pánové, my se asi pokusíme sloučit rozpravu dohromady. Takže to necháme. Dobře, takže startuje pouze jeden závodník, protože druhá rozpravba je plně obsazená, ta rozpravba. No, já mám čtyři, ale je tam pravděpodobně přítomen jenom jeden. A je to jeden ze Zeman, Kůstka, Kabourek, Urban, nevím. No tak to si zjistí, ne, co to je na mě vláka. Já děkuji divákům, že podpoří samostatného závodníka v první rozpravbě na dráze 4. Jedná se o Filipa Kůstku ze Slavie Plzeň. Ke startu se připraví rozpravba číslo 2. Káňa, Vrága, Sochůrek, Majner, Kýl, Motlík, Friedrich, Sommer, Brada a Šilhan. V této první nabité rozpravbě s přehledem vítězí dráha číslo 4 Filip Kůstka ze Slavie Plzeň v čase 1:05:15. Blahopřejeme. Dráha 3, Majner Václav. Byl u pomocného startera, ale na startu není. Majner Václav, Slavia Plzeň, dráha číslo 3. Tak jede. A ke startu se připraví rozpravba číslo 3. Dráha 0 Solnař, dráha 1 Poslední, dráha 2 Stach, dráha 3 Dět, dráha 4 Doležal, dráha 5 Horvát, dráha 6 Hajšman, dráha 7 Bureš, dráha 8 Solnař a dráha 9 Dekány. Já bych se chtěl poděkovat divákům za podporu závodníka v první rozpravbě, který plaval sám na dráze číslo 4, ale mám bohužel pro něj špatnou zprávu, byl diskvalifikován za předčasný start. Filip Kůstka.
Odstartovala nám rozplavba číslo 3 a my si představíme rozplavbu číslo 4. Dráha 0 Samik, dráha 1 Votava, dráha 2 Škvor, dráha 3 Krupička, dráha 4 Mužák, dráha 5 Sikora, dráha 6 Horák, dráha 7 Vonášek, dráha 8 Pelíšek a dráha 9 Fikar. Odstartovala nám rozplavba číslo 4, ke startu se připraví rozplavba číslo 5. Dráha 0 Baďura, dráha 1 Andrle, dráha 2 Lopušan, dráha 3 Fajfar, dráha 4 Cihlář, dráha 5 Bašta, dráha 6 Šafář, dráha 7 Libecajt, dráha 8 Jonáš a dráha 9 Daňuk. Opakuji, po doplavání disciplíny 50 metrů znak vyhlásíme komplet disciplínu 50 metrů motýl. Odstartovala nám rozplavba číslo 5, ke startu se připraví rozplavba číslo 6. 0 Plecer, dráha 1 Autorský, dráha 2 Kubias, dráha 3 Korčák, dráha 4 Smažík, dráha 5 Sedlák, dráha 6 Pokorný, dráha 7 Porš, dráha 8 Kukla a dráha 9 Bašta. A ke startu se připraví předposlední sedmá rozplavba. Dráha 0 Hadvet Amz, dráha 1 Šimsová, tak beru zpět. Že v sedmé rozplavbě uvidíme, ještě to přečtu, Stříbrný, Staněk, Pejša, Vokáč, Horvát, Kasalický, Janko, Paroubek, Hranička a Šedivý. A zbývá nám poslední, osmá rozplavba, 0 Háněl, 1 Skalka, 2 Růžička, 3 Prantl, 4 Marek,
5 Hlaváč, 6 Bruna, 7 Elektradis, 8 Smažík a dráha 9 Kovář. A my sledujeme nejrychlejší rozplavbu dorostenců a žáků na 50 metrů znak. A z mého pohledu to vypadá na dráhu číslo 5, je plavý Honza Hlaváč ze Slavie Plzeň, který si doplavuje poměrně s přehledem pro vítězství v této nejrychlejší rozplavbě v čase 29.23. Druhý doplaval Prantl 30.79 a třetí Bruna 31.97. Tímto bychom ukončili disciplínu 50 metrů znak. Já bych poprosil tyto závodníky, aby se ihned dostavili na vyhlášení výsledků. Vacková, Nezvalová, Podruhová, Klapáčová, Nevařilová, Šitrová, Somerová, Marková, Borovanská, Fajtová, Šlehoferová, Beranová, Klepačová, Suchá, Kabátová a v kategorii chlapců Fajt, Sladký, Filip, Heischmann, Suchý, Kindlmann, Krupička, Švehla, Křítek, Hanzel, Brich, Muchka a to je všecko.